Vence Uhlířové z IKEA. A pokud jste se někdy ptali, kdo má na starosti ty krásné pokojíčky v těch obchodních domech, tak tady vám ji můžu představit. Tak hej, ahoj. Hej, dobrý den, vítám vás tady na přednášce nebo prezentaci práce interiérového designéra v firmě IKEA. Já se jmenuji Lenka a pracuji v IKEA 12 let na pozici interiérové designérky. A dneska jsem vám přivezla, nebo přijezdila, jak já interiéry navrhujeme. Je tady někdo interiérový designer, nebo studuje někdo interiérový design? Skvělý, tak víte, o čem budu mluvit a ukážu vám, jak vlastně pracujeme v IKEA a jak se to možná liší od té praxe, kterou vy třeba potom budete dělat. Tak se do toho pustíme. Tak to už máme. A přivítali jsme se, takže vám IKEA představím, i když to nejspíš nebude potřeba. Podíváme se stručně do historie a největší část naší prezentace bude to, jak v IKEA interiéry navrhujeme. Určitě, pokud máte dotazy, klidně se ptejte i v průběhu, nebo si to nechte nakonec, budeme mít čas na to, abyste se zeptali, co vás zajímá. Pustíme se do toho. Tady máme mapu, kde všude IKEA působí, kde všude IKEA bude působit a kde všude IKEA momentálně je zavřená. Takže vidíte, že pokrýváme tak docela ten globus docela pěkně. Tak, je tady někdo, kdo nikdy o IKEA neslyšel? Takže všichni víte, co IKEA dělá, co prodává, co se tam děje. Tak to je super, tak to máme jednodušší, bude to rychlejší. Jak já jenom v kostce shrnu, že IKEA je globální značka, která prodává bytové zařízení. Jsou to designové výrobky, které jsou cenově dostupné a pohodlné. Působíme ve 32 zemích světa, máme 100 074 zaměstnanců. A těch obchodních jednotek máme momentálně 465. Firma byla založena v roce 1943 mladíkem, který se jmenoval Ingvar Kamprad a bylo to v malém městečku Elmhult, které je na jihu Švédska, v provincii, která se říká Smolen. A IKEA vizí je vytvářet lepší každodenní život pro mnoho lidí. A to je prostě vize, kterou se řídíme ve všem, co děláme, abychom tu vizi naplňovali. Ví někdo, co to znamená IKEA? Nikdo? Slyšeli jste někdy, co slovo IKEA znamená? Nepovím. Je to zkratka, jsou to první písmena jména Ingvar Kamprad, tedy našeho zakladatele. Takže Ingvar Kamprad, E jako Eltarit, to je farma, na které se Ingvar narodil, a Agunarit, to je vesnice, kde ta farma byla. Takže je to vlastně taková zkratka. Je to slovo, které se neskloňuje, je to nesklonné slovo, takže říkáme, jedu do IKEA, nejedu do IKEA. Tady na těch spodních obrázcích se můžeme prohlídnout Ingvara Kamprada, našeho zakladatele. Tohle to je Ingvar ve věku 5 let, kdy začal se svojí obchodní činností, kde prodával sirky nebo zápalky svým sousedům nebo obyvatelům té vesnice. Sirky nakupoval ve velkém a potom ty malé balení rozprodával a tím si vydělával. Takže už u tlého věku byl vlastně podnikavý mladík. Tady ho máme nějak ve středním věku, v 60. letech, kdy se začaly otvírat první obchodní domy. A tady to je ve 21. století Ingvar. Ingvar umřel před 4 lety ve věku 91 let. Nahoře vidíte tu farmu, ze které pocházel, a opět lokace Agunaridu na mapě Švédska, takže je to v té jižní oblasti, jak jsme si ukazovali. Tak, něco málo z historie, bude to rychlý, doufám, že to nebude nudný. Takže tady vidíte kolo, na kterém Ingvar rozvážel svým zákazníkům ty první jejich objednávky a prodával, jak jsem řekla, ty zápalky, potom to bylo takové drobnější věci, jako to byly semena, rostlinné, peněženky, rámy, obrázky, nylonové punčocháče. A v roce
roce 45 už vzniká první improvizovaná zásilková služba, který potřeboval už nějaký sklad. Takže tady na tom druhém obrázku tam máme takový první distribuční sklad IKEA. Je to z roku 45 obrázek. A postupně se do sortimentu firmy přidával nábytek, takže od roku 48 firma prodává nábytek a v roce 51 už jsme měli první katalog, kde si zákazníci mohli prohlížet, co firma prodává a následně si to objednat. Tak, další přelom v historii IKEA byl v roce 56, kdy designér odmontoval od stolečku z nohy, aby ho mohl pohodlně naložit do auta. A tím pádem vzniklo ploché balení, které bylo vlastně v té době revoluční a způsobilo úplně nový systém toho, jak se zboží začalo balit a prodávat. Zákazníci si nábytek následně doma smontovali a bylo jednodušší na přepravu. Takže prvním tím výrobkem byl tady ten stoleček, který se tehdy jmenoval Lovet. A nyní ten stoleček zase prodáváme, jmenuje se Lopaken a vypadá vlastně úplně stejně, akorát je balený trošku víc sofistikovaněji, není to v tom kartonu a v motouzu, ale už je to v té kartonové krabici. Tak, firma se hodně rozvíjela, takže v roce 58 se otevřel první obchodní dům v té oblasti, kde žil, v tom Elmhultu. Otevřela se následně i restaurace v obchodním domě a přelomovým rokem byl rok 65, kdy se ve Stockholmu otevřel největší obchodní dům IKEA. Byl to opravdu moderní, futuristický obchodní dům, stály se tam velké fronty na otevření. A součástí toho konceptu se staly samoobslužné oblasti, to znamená, že zákazník už si ten nábytek sám nakládal na vozík a odvážel si ho k pokladně. A to nám vlastně zůstalo v tom konceptu do dneška. Tady si můžeme podívat, jak se vyvíjelo logo společnosti IKEA od nějakého toho počátečního až po to, které používá firma dnes, to je to modré logo na žlutém poli. A víte, proč je žluto-modré? Vlajka. Ano, jsou to barvy švédského království. Takže tam se odkazuje zase na tu švédskou tradici a historii. Tak. IKEA v České republice. IKEA v České republice slavila v loňském roce 30 let od otevření. V roce 1991 se otevřela IKEA v obchodním domě DBK na Budějovické a následně za 5 let se otevřel první obchodní dům IKEA v České republice a byla to v Praze na Zvičíně. Takže tam jsme slavili loni 25 let, takže jsme měli loni takové kulaté výročí. V současné době v IKEA v České republice máme 4 obchodní domy, 2 v Praze, 1 v Brně, 1 v Ostravě. Dále máme 8 výdejních míst po celé České republice, 8 mobilních výdejních míst a v loňském roce se v obchodním domě na Chodově otevřelo také plánovací studio.
video, které nám prezentuje to, jaký jsme v IKEA, jaká je naše cesta, jakým způsobem pracujeme, a jaký chceme být a jak chceme pracovat. Já to mám trošku husí kůži, protože mě to úplně dojalo, jak vždycky natočíme to video. A viděli jste, že prostě jsou to hodnoty, které jsou jako jednoduchost a myšlení a out of the box, být rebelští a být upřímní v tom, co děláme. A to se všechno odráží v naší práci a je to, že se odráží to i v práci interiérového designera. Tak, teď už se dostáváme k té hlavní náplni, která vás asi bude zajímat nejvíce. A IKEA vytváří a prodává nábytkové vybavení, nebo bytové vybavení. A je to tak, že funguje to tak, že my vytváříme funkční, inspirativní, estetické a lokálnímu trhu odpovídající řešení na obchodním domě. Co si můžeme představit? Je to vlastně to, že vytváříme ty pokojíčky, jak je znáte v IKEA. Vytváříme je tak, že používáme náš sortiment. Jsou to výrobky, je to nábytek, který IKEA vyrábí. Děláme to inspirativním způsobem tak, aby zákazník, který přijde, tak si řekl super, teda to by mě nenapadlo zkombinovat tady tu pohovku, tady s tím kubercem. A vlastně vytváří to takový celý estetický dojem a zákazník se s tím dokáže ztotožnit. Myslíme na ty zákazníky, kteří k nám chodí. Protože máme výzkumy, jaký lidi k nám chodí nakupovat, jaký lidi žijou v oblasti, ze které lidé do IKEA přijíždějí. Víme, jak bydlí, jakým způsobem bydlí, co dělají, jaké jsou jejich podmínky. A to všechno my dokážeme zpracovat a udělat tu výstavu inspirativní tak, že každý si tam najde ten svůj pokojček nebo tu svoji inspiraci. Tak, já jsem tu práci interiérového designéra rozdělila do takových třech oblastí. První je, že pracujeme s podklady, o těch jsem teď už mluvila. Potom budeme mluvit o tom, jakým způsobem navrhujeme a předtím je, jak vystavujeme. Jak již jsem říkala, tak známe lidi, kteří k nám chodí, kteří nás nakupují, víme, kde bydlí a vycházíme z IKEA stylů, do kterých je celý sortiment IKEA rozčleněn. Tak a ty principy toho plánovacího procesu jsou následující. Já je tady rychle přečtu a potom se k ním ještě dostaneme trošku zblízka. Je to zadání, které k nám přichází, my vymýšlíme příběh, vytváříme moodboard nebo takovou vizuální identitu toho pokojíčku, vytvoříme koláž produktů, následně uděláme plánek ve 2D, když si změříme ten konkrétní interiér, který budeme vytvářet, definujeme si aktivity a funkce, které budou k interiéru, naplánujeme si ostrovy řešení, umístíme nábytek do těchto ostrovů. Přichází na řadu vizualizace ve 3D, kdy všechno nakreslíme v programu, umístíme tam nábytek, světla, texty, doplňky. Tak, to je všechno práce na papíře a na počítači a následně přichází ta práce na tom obchodním domě, kdy už je to věc, kde s tím potřebujeme pomoct. Neděláme to fyzicky my jako interiéroví designéři, ale máme na to firmu nebo kolegy, kteří pomůžou s tím, že stěny postaví, vymalují, otapetují, obloží, položí podlahy, vytvoří okna nebo architektonické prvky, jako jsou sloupy, parapety, krby, topení. Následně kolegové, kteří smontují nábytek, tak nám ho přivezou do toho interiéru, tam ho umístíme. Potom přijdou na řadu elektrikáři, kteří zapojí světla. A potom přicházíme ještě znovu my, jako interiéroví designéři, a uděláme takový ten final touch, takovou třešničku na dortu, kdy doplníme interiér o textil, doplňky, dekorace, knihy, květiny, zrcadla a tak dále. Tak. Tady se dostávám k těm lidem, kteří v IKEA nakupují. Máme tady rozdělené lidi do životních situací. Ten oranžový kruh, tu největší část představují lidé, kteří mají děti. Takže jsou to rodiny, které buď to mají malá miminka, potom děti školního věku, děti teenagery, nebo i děti, které už jsou dospělé, ale stále s tím rodiči bydlí.
Další velkou částí jsou lidé, kteří žijí spolu. Jsou to buď to mladé páry, které se spolu sestěhovaly a zařizují si první bydlení, nebo naopak jsou to rodiče, kterým se děti už odstěhovaly z domova, jsou to lidé ve starším věku. A myslíme samozřejmě také na mladé lidi, kteří žijí třeba v skupinkách nebo kolektivech společně. A nejmenší, ale také důležitou součást a část těch životních situací pokrývají lidé, kteří žijí sami, nebo takzvaní single. Jsou to buď to mladí lidé, nebo lidé budující kariéru, nebo lidé i staršího věku. Potom víme, kde ty lidé bydlí. Víme, že 1/3 bydlí v panelácích, 1/3 lidí bydlí v domech se zahradou a potom ta poslední 1/3, to jsou lidé, kteří bydlí v bytech, polovina z toho v bytech ve starší zástavbě ve městě a ta druhá v nově postavených bytových domech v současné době. Takže to už nám vytváří docela takovou jako velkou skupinu a takový velký mix na to, aby my jsme si tu životní situaci vymysleli a umístili do nějakého konkrétního interiéru. Tak a teď ještě k tomu IKEA nábytku nebo k těm produktům IKEA. Když si představíte, že tenhle kruh znázorňuje všechny produkty, které v IKEA prodáváme, tak jsou to prostě uvnitř kruhu, jsou všechny produkty, které v IKEA prodáváme. Když si ten kruh rozdělíme podélně na 2 skupiny, tak dostaneme styl tradiční a styl moderní. Tady vám to trošku přiblížím, ale aby jsme viděli, o čem mluvíme. Ten tradiční styl, to je takový ten styl, který je více zdobnější, má více detailů, více takový, vypadá na pohled více pohodlný. Naopak ten moderní, ten je bez velkých dekorů a detailů a má takové jednoduché tvarování. A když si ten kruh rozdělíme podélně, tak dostaneme styly skandinávské a styly mezinárodní. Když si to spojíme všechno dohromady, tak dostáváme 4 stylové skupiny, do kterých my ten nábytek v IKEA umisťujeme. Teď si ukážeme nějaké obrázky, abyste měli představu. Tady máme představení skandinávského tradičního stylu. Já vám ukážu zatím obrázky, potom se k těm stylům trošku ještě vrátím. Tady máme skandinávský moderní styl, mezinárodní moderní a mezinárodní tradiční. Tak, skandinávský tradiční, to je takový styl, ze kterého vlastně IKEA vzešla. A je to styl, který vychází z té skandinávské nebo té švédské nábytkové tradice výroby nábytku a vlastně výroby toho bytového vybavení. Je tam důraz na rukodělnou tvorbu, na práci se dřevem, velký důraz na funkci, aby to bylo nejen hezké, ale bylo to hlavně funkční. Jsou to interiéry jednoduché a pokud se podíváme na vzory, tak tam máme například pruhy a florální nebo také květinové motivy, nebo i rostlinné zvířecí motivy. A ty jsou takové jednoduché a až by třeba trošku i neumělé vytvořené, prostě jako kdyby to malovali děti. A je to takový hodně upřímný styl a když vidíte ty inspirace, tak je to takový styl venkovské chaty. Používá se hodně kov na úchytkách i na světlech. Tady máme ještě, můžete si pohlednout další inspirace. Typické barvy pro tady ten tradiční styl jsou červená, žlutá, modrá, zelená, ale nejsou to barvy jasné, jsou to barvy, které jsou takové jako setřelé, takové jako s nádechem do šeda. A potom samozřejmě hlavní důraz je na to dřevo, ať už v přírodní formě nebo v té napřené lakované formě. Tak, oproti tomu mezinárodní tradiční, to je také styl tradiční, který se vyznačuje velkou bohatostí detailů, dekorativností, důrazem na pohodlí, na sladěnost, velké množství doplňků, textilu, hodně květinových vzorů a dekorů
ale ty květinové vzory a dekory už jsou takové preciznější, realističtější než v tom švédském tradičním stylu. A tyto interiéry jsou inspirované interiéry 19. a 18. a 19. století evropskými interiéry a vyznačují se velkou dekorativností a bohatostí. Někde můžou působit až takovým jakoby zámeckým dojmem. Ten styl tradiční moderní může působit hodně tmavě, použitím tmavých barev, anebo naopak velmi vzdušně a lehce použitím světlých nebo jenom bílých odstínů. Skandinávský moderní styl, to je ten, co je pro IKEA nejdůležitější a ze kterého vlastně IKEA čerpá. Je to styl, který navazuje na skandinávskou nábytkářskou tradici z 20. století. A je to styl velice jednoduchý, vyznačující se čistými liniemi, nadčasovostí, každodenní funkčností. Interiéry jsou velice světlé, působí lehkým dojmem. Je tam důraz na kvalitu materiálu, používá se světlé dřevo, jako je bříza nebo jasan. Na textilu máme převážně rostlinné motivy. Tyto interiéry nebo tento styl je pro IKEA důležitý v tom, že z něj vlastně vychází a že vyjadřuje tu IKEA takovou, jaká je. A tento styl my používáme ve všech prostorech IKEA, kde chceme oslovit zákazníka ne úplně k prodeji, ale v těch odpočinkových zónách, jako je například restaurace, jak už jsem řekla, různé odpočinkové zóny, zóna, kde zákazníci vrací zboží, tak tam dětský koutek, tak tam všude se setkáme s tímto stylem. Můžeme se podívat na další inspirace. Tady ten styl vypadá tak jako hodně mladistvě, nebojí se barev a ty barvy už jsou takové jasné. Zase tady máme tu žlutou, červenou, zelenou, modrou a už jsou opravdu takové jásavé. Tak a největší a poslední stylovou skupinu jsou mezinárodní moderní, styl mezinárodní moderní. A ten tvoří největší část IKEA sortimentu. Vychází z mezinárodních trendů, z mezinárodní tradice, sleduje současné trendy, to, co se ve světě děje, jaké materiály se používá, sleduje ten technologický vývoj ve všech oblastech a následně se to promítá do nábytku. Takže tento interiér nebo tento styl bývá hodně sofistikovaný, hodně sladěný, hodně zorganizovaný, používá se hodně vodorovné linie, nepravidelnost, mix různých povrchů a textur a je takový sofistikovaný. Tady se musíme podívat ještě na další inspirace. Pokud záleží na tom, v jakém odstínu se ten nábytek použije, může působit až hodně klasicky, a nebo může působit naopak hodně futuristicky, když se použijí ty nadčasové materiály, hodně lesku, kůže, chromu. Tak, tady se dostáváme do té druhé části a to je už ta vlastně ta konkrétní práce, jak my pracujeme. Takže první část té práce je zadání. A to zadání přichází od prodejního oddělení a je to tak, že většinou přichází nějaká nová kolekce nábytku, nová kolekce textilu nebo nová sezónní kolekce a prodejní oddělení přijde k nám a má požadavek, abychom tu novou kolekci nebo ten nový nábytek vystavili inspirativně tak kombinovali a určili kombinace, se kterým nábytkem a se kterými doplňky by se to hodilo. Určí cenovou hladinu, máme 3 cenové hladiny, nízkou, střední a vysokou. A potom se určí také styl podle toho daného nábytku, se určuje styl celého toho interiéru. Takže
Já tady mám konkrétní zadání, na kterém se budeme tu moji práci ukazovat. A přišel za mnou kolega z prodejního oddělení, že přichází nová sedací souprava Amplarit, nová dvířka k nábytku bez toho a nová jarní kolekce textilu a doplňků. A potřebujeme ji vystavit, aby to bylo inspirativní a zákazníka to zaujalo. Tak tady přichází ta kreativní část té naší práce, kdy využijeme všechny ty naše poznatky, co víme o našich lidech a o tom, jak žijí, a vytvoříme si takový příběh, který zasadíme do toho konkrétního interiéru. A tady na tom, v té mojí konkrétní situaci, tak je to rodina, která má děti, kteří jsou už teenageři a žijí ve čtyřpokojovém bytě v Praze nové zástavbě. A milují cestování, sbírání suvenýrů z cest, focení a setkávání s přáteli. Rádi se obklopují vzpomínkami na společná dobrodružství z cest. Budou tedy potřebovat nábytek s nastavitelnými policemi, které se snadno přizpůsobí těm novým nashromážděným předmětům z cest. A následně také, nebo součástí celého toho příběhu je to, že rádi hostí přátelé a vyprávím o tom, jak cestují a nebo co zažili na té poslední dovolené. Takže potřebují i dostatek míst na sezení, jako jsou pohovky, křesla, židle, taburety a stolku na odkládání. A výsledkem toho interiéru by mělo být nejosobnější muzeum, jaké kdy bylo navštíveno. Takže v podstatě tady ten příběh říká to, co by se mělo odehrát v tom interiéru, že by to by mělo být nějaké osobní muzeum těch nezbíraných artefaktů z cest. Tak následně vytvoříme moodboard, což je taková jakoby vizuální koláž, která nám představí tu náladu toho pokoje, jakým způsobem to tam asi bude vypadat, jaký lidé tam budou žít, dá nám to pocit, jaké textury se tam použijí, jaký nábytek. A vytvoří to vlastně takovou jako vizuální představu, jak to celé může vypadat. I když pořád ještě nevíme, jak to konkrétně vypadat bude. Tak, následně uděláme koláž produktů, tady už vidíte konkrétní výrobky, které se použijí v tom návrhu, ať už je to ta pohovka, knihovna, křesla, stolky, světla, textil a různé další doplňky. A takhle, když si dáme ty produkty vedle sebe, tak vidíme, jestli to spolu nějakým způsobem ladí, nebo jestli tam je nějaká disbalance a v podstatě tady na té vizuální nebo na té koláži produktové si můžeme ty produkty měnit a ladit to dohromady. Tak, následně přichází to, že si musíme ten interiér změřit. My většinou pracujeme s tím, že tu vlastně na tu naši koji, na ten pokojíček už na tom místě stojí, pokud se nejedná o nějakou větší přestavbu, tak už tam nějaká koje je tam něco vystaveného, co se bude rušit a do toho stejného prostoru se bude dávat nový interiér. Takže na tomhle našem konkrétním případě už ten prostor byl postavený, tím pádem jsme to měli ulehčené v tom, že vlastně ladíme ten interiér vlastně zevnitř a přizpůsobujeme se těm konkrétním architektonickým prvkům, které tam jsou, jako jsou průchody, dveře, okna, sloup, který je uprostřed ve stěně, a určíme si taky, jakým způsobem ty zákaznice do toho pokojíčku chodí, kudy vychází, abychom získali takové jako prostory, kam ten nábytek můžeme umístit, a naopak, kdyby ten nábytek překážel, protože je to zrovna v cestě, kterou by zákazník přirozeně šel. Tak, dále si řekneme, co ti lidé v tom konkrétním pokoji budou dělat. Takže to je to, že definujeme si ty aktivity a funkce v interiéru. Takže tihle naši lidé, kteří rádi cestují, tak budou potřebovat místo, kde si budou ukládat a vystavovat artefakty. Určitě budou potřebovat nějakou knihovnu, kde budou mít třeba knížky o cestování anebo mapy. Potřebují tam také pracovní stůl pro práci a plánování cest. Samozřejmostí u obývacích pokojů bývá místo, kde se relaxuje, kde se setkává s přáteli, například i čtení. A tak. Při tady těch specifikací těch potřeb od těch interiérů bychom neměli zapomínat na všechny osoby, které v tom interiéru budou působit.
takže bychom neměli zapomínat ani na děti, pokud máme třeba malé děti, tak aby se jim ten interiér nějakým způsobem přizpůsobil, nebo pokud máme domácí zvířátka, tak taky na ně myslet, aby měli svoje místečko. Tak, tento krok se nazývá plánování ostrovů řešení. Takže do toho našeho plánu já se snažím umístit ty aktivity tak, aby to dávalo nějaký smysl a aby respektovali třeba i ty architektonické zvláštnosti nebo umístění oken. Takže k oknu umístím pracovní stůl, naopak do míst, která nejsou dobře osvětlená, tak tam dáme třeba místo, kde se budou vystavovat obrazy. A pokud je pro tu rodinu důležitý setkávání se a relaxace, tak tomu věnujeme největší prostor a uprostřed pokoje. Tak, a do těchto ostrovů řešení umístíme už konkrétní nábytek a získáváme už takovej 2D plán toho, jak ten pokojíček bude vypadat. Takže vlastně jsem tady v tom plánu už je umístěný pracovní stůl, nějaká pohovka s konferenčním stolkem, nějaký nábytek, který umožní ukládání. Tak, tady už jsme rychle se překlopili do té vizualizace ve 3D. Tady ten plánek předchozí v tom 2D nám pomůže v tom, aby jsme v tom 3D už udělali ten návrh celkem rychle, protože už máme rozvržené ty aktivity, které se tam odehrávají a už tam jenom umístíme ten nábytek. Následně samozřejmě umístíme světla, doladíme textil a umístíme doplňky. A vidíme, máme vlastně výslednou vizualizaci ve 3D, kterou potom prezentujeme tomu prodejnímu oddělení, že tohle je naše vize toho pokoje a že si myslíme, že tady to podpoří prodej té konkrétní pohovky a bude dobře reprezentovat tu jarní kolekci. Tak tady máme ještě další dva pohledy na ten stejný pokoj. A tady rychlý skok na to, jak to vlastně ve výsledku vypadá. Takže já to mám to možná ještě jednou vrátím. Tady to je návrh a tady to je už ta reálná podoba. Takže vidíte, že se to téměř nemění a ta představa ve 3D pro to naše prodejní oddělení je docela jasná o tom, jak ve výsledku ten pokoj bude vypadat. Tak a když se ještě ta důležitá část je ta realizace, takže v tomhle bodě my už ten interiér, teda ty stěny máme postavený, takže vytvoříme jenom takový plánek, kde je potřeba jakou barvu vymalovat, jestli se tam bude měnit podlaha a v tomhle případě už to nic dalšího není potřeba. Přeskočili jsme umístění nábytku, to nám tam umístí prodejní oddělení, nebo nejdřív to smontují kolegové v oddělení, kde montují nábytek. A když máme nábytek, tak se umístují světla. A tady se možná ještě chvilku zastavím, o světlech jsem ještě nemluvila. A je to důležitý prvek v interiéru, protože pomáhá rozlišovat barvy velikosti, zobrazit podrobnosti. A ta světla vytváří funkční a příjemné řešení pro všechny činnosti, které se doma vykonávají. A samozřejmě to dodává atmosféru a náladu tomu pokoji. Takže v každém tom interiéru máme několik typů světel. Já vám představím na dalším obrázku. Používáme světla centrální, to jsou ta světla, která jsou většinou uprostřed pokoje. Potom světla funkční, to jsou světla, která mají nějakou konkrétní funkci, jako třeba lampička na čtení. A světla náladová, to jsou světla, která vytváří tu atmosféru v tom daném pokoji. Tak. Když máme světla, tak začneme umisťovat textil, který hraje taky velice důležitou roli v tom interiéru, ať už jsou to koberce, polštářky, přehozy, plédy, rolety, žaluzie, závěsy a možná i nějaké další třeba povlečení, tady v tomto konkrétním případě. Ten textil, ten interiér zateplí, dá mu nějakou osobitost a vlastně zabydlí ho nějakým způsobem.
Tak a přichází ta poslední tečka, kde se nábytek nebo kde se ten celý pokoj doplní doplňkami, dekoracemi a knihami. A to jsou vlastně věci, které způsobují to, že ten interiér je osobitý, že vyjadřuje nějakého konkrétního člověka nebo nějakou konkrétní rodinu a nikdy ty interiéry nebudou stejné. Takže pokud rodina nebo pokud lidé rádi čtou a sbírají knihy, tak bude plný knih. Pokud mají nějaké jiné sběratelské vášně, tak si je rádi vystavují. Do tady té kategorie patří taky sezónní dekorace, je potřeba vánoční, velikonoční dekorace. A samozřejmě nesmíme zapomenout na zrcadla, obrázky, knihy, nebo zrcadla, obrázky, knihy a ještě jsem měla vázy. Tak to jsou věci, které dotvoří ten interiér a dají mu tu osobitost. Já když si kliknu na ten náš interiér, takže my jsme tam dodali tu osobitost v tom, těmi vlastně našimi produkty, že tam vystavíme dekorace, které prodáváme v IKEA, vystavíme obrazy, které prodáváme a tím vytváříme jakousi univerzální osobitost, kterou si pak následně člověk už dotvoří ve svém bytě sám. Tak, tohle to je vlastně konec mojí práce jako interiérového designéra a v tuto chvíli přichází už prodejní oddělení, které musí celý interiér ještě doplnit o cenovky a různé komunikace, tady toho typu nám tady visí třeba, nebo vidíte tady na kobercích té cenovky. Jsou tam také informace o našich servisech, které nabízíme, jako například doprava a montáž, nebo druhý život nábytku, že vykupujeme zpětně nábytek IKEA. A takový interiér nám podle... Ano? Ne. Pardon? Ano. A ten... Takovýto interiér, podle toho, kde ho máme na obchodním domě, tak nám vydrží 4 měsíce, pokud je to rychlá sezónní změna, ale některé pokojičky máme na obchodním domě třeba i rok nebo rok a půl, protože je tam nábytek, který se nemění, doplňky, které se nemění a jenom se to udržuje a upravuje podle potřeb. No, tak tady jsme už vlastně na konci, tak jestli máte někdo nějaký dotaz nebo komentář nebo cokoliv, co byste chtěli sdělit, tak jsem tady já i mý kolegové. Ano? Keď vám někdo dá zpětně to, co potom se s tím děje? Co se děje s nabídkom, který k vám můžu přinést lidé naspět? Chceš to mít? Tak tady je můj kolega Tomáš z marketingového oddělení, ono vám o tom řekne. Já vás zdravím, takhle příjemné dopoledne. Ten výrobek je možností nám vrátit přes elektronický obchod. Teď zároveň budeme mít i online formát, kde si budete moci zarezervovat i to zboží, které je již takhle odkoupeno. A příběhem je to, že my to od vás za transparentní cenu odkoupíme, dáme to zpátky do takzvaného circular hubu, který my tomu říkáme i česky zlevněné zboží, které je vlastně součástí poslední etapy před pokladnami. A tam všichni za tu stejnou částku, kterou jsme to vykoupili, vlastně to můžu zase koupit. Jenom on tu. To je vše. Čistě jednoduchý. Přivezete a za stejnou cenu zase to otočíme. Já bych se chtěla zeptat taky ohledně designu, vlastně navrhování těch produktů pro IKEA. Tak vlastně jsou designéři, to jsou především asi ze Skandinávie. Tak, nebo z celého světa, jak vlastně toto funguje, to navrhování? Oni vlastně dostanou nějaké zadání, co potřebují navrhnout, nebo navrhnou sami něco a nabídnou to pro IKEA, nebo to jsou vyloženě designéři, kteří navrhují jenom pro IKEA, nebo i externí designéři. Tak IKEA má svoje vlastní designérské a vývojové středisko, které sídlí ve Švédsku a zaměstnává designéry z celého světa. Jsou tam i, myslím, že tam máme zastoupení i nějaké české designéry, Tomáši, použíš jméno? Já to jeden český designér už tady dlouho nepůsobí, ale já vám přesně neřeknu, ale je tam 100%.
je tam jedna součástí. Ale to je omezení těch lidí, kteří je tam je úzkoprofilový. A řeknu, i z jejich pohledu je to zároveň jako špička dostat se vlastně na takovýhle formát toho, že nabízíte řešení, které je vlastně po celém světě potom následně viděno. No a ještě k tomu systému nebo k tomu, jak se ty nábytky nebo vytváří, tak určitě je tam taková ta interní poptávka, sledují se trendy a ty kolekce se mění čtyřikrát do roka, nebo čtyřikrát do roka přichází novinky do obchodního domu. A samozřejmě některé výrobky musíme vyřadit ze sortimentu, přichází nové výrobky a tady to oddělení těch interiérových designérů tak vymýšlí na základě těch trendů nové tvary nábytku. Nebo naopak se nám vrací některé produkty, které jsme už přestali prodávat, ale lidé si je přáli znovu kupovat, tak se nám vrací do sortimentu. Možná doplním právě to hrozně zajímavé v tom navrhování toho designu, toho výrobku, protože tam se navrhují ty výrobky asi 3 roky dopředu. 3 roky dopředu je vlastně koncepční fáze toho, kdy vlastně se naskicuje ten výrobek sám o sobě. Následně se to diskutuje, jestli je to uplatitelný, protože jsme globální firma, korporátní taky samozřejmě, a za nějakou jako cenovou hladinu ten výrobek tam musíte vypatřit toho. A následně po dlouhé diskuzi, testování, třeba řeknu nějaké z mořské trávy v jižní Asii, tak vlastně se potom realizují ty kapacity těch dodávek a řetězce, co se týká výroby a uskladnění a podobně. Takže ten příběh je hrozně dlouhý. A teď možná můžu ještě říct zároveň vlastně s kým budeme spolupracovat, kromě těch designerů, který máme už aktuálně teda v Švédsku, nevím proč. Tak zároveň jste mohli se setkat vlastně, že jsme oslovili Virgila Abloha, který vlastně spolupracoval s velmi známými značkami. Teď připravíme kolekci, která bude ve spojitosti třeba se Swedish House Mafia, což je úplně koncepčně úplně něco divného, zároveň tak tím pádem vlastně takhle skrze i limitované kolekce vlastně chceme oslovit naše nové zákazníky. Ten trend je samozřejmě pořád stejný. Máme 4 sezóny, v podstatě, když to řeknu, v celém tom roku, kdy ať už jsou to Vánoce, ať už je to jaro a podobně, tak vlastně my s tím způsobem vlastně měníme i tu expozici, jak tady říkala Lenka, a ten trend je vlastně neustále pořád stejný, dá se říci, ale my musíme, přinášíme zároveň i do toho ty moderní technologie, které vlastně vyžaduje právě ten trh. A to slušám, případně se pýtám, či já na to odpovím. Mě by zajímalo, když vlastně vznikne jakoby z průzkumu nějaký požadavek na výrobek, tak vlastně samozřejmě je to potom o designérovi, který k tomu dá nějakou podobu, ale je mi jasný, že ten tým těch lidí, kterým vlastně jako ten návrh projde rukou, než vznikne finální podoba, je hrozně velký. A jenom dá se třeba nějak jako řádově říct, kolik třeba lidí jakoby pracuje vlastně na vývoji nebo jako vývoji podoby toho jakoby daného výrobku. Podívo, to není obrovský množství. Je to velmi úzkoprofilový, protože v tom Almutu, kde se vlastně výrobky vyrábí, tak od prvního skicování pak se setkává vlastně projektový tým právě v té dané funkci, na které je to zaměřené v podstatě a baví se o tom, vlastně, jestli je to uchopitelný a přidávají se myšlenky samozřejmě do business boxu a podobně. Je to otázka maximálně, řekl bych, 20%, které jsou celkově do toho jednoho výrobku, když to řeknu, za IKEA implementovat. A tím myslím, ať už na to kouká člověk z logistiky, ať už je to z biznesu, nějakého price designu a podobně. A pak největší gro, samozřejmě, je ten jeden klíčový návrháč, který to většinou má. Ještě dobrý zmínit, že vlastně některé produkty jsou označené jako IKEA osvíněn a nemají tak designéra, jsou to čistě jako for the many, není nikdo pod ním podepsaný. Jsou takový ty čistě takový produktový, jako klasická sklenička pokal, jestli ji znáte, najdete v každé restauraci. Ta je čistě vymyšlená jako koncepční, aby vlastně zdržela takový ten homebase, bych tomu řekl, vlastně to naše portfolio a videobook. Já jsem
se chtěla zeptat, jako jak říkáte, že vlastně ty designy vznikají ve Švédsku primárně, asi výhradně, tak jestli berete i ohled na místo potom prodeje, protože asi celosvětově jedna sklenička jeden typ asi jenom spokojí vlastně Brazílii, Evropu, Rusko, Straška, kde jsem koukala a podobně, takže jak to zohledňujete? Každý ten výrobek má vlastně 5 elementů, který vlastně musí sám jako splňovat a právě ať už je to právě ten design, ať už je to cena a podobně, tak se zároveň myslí i na to, kde bude prodávat. A teď právě tou výzvou třeba řeknu Rusko, když se k tomu dostanu, tak tam právě to zmíněné. Ty zmíněné skleničky byly vyráběny a jsou takzvaného borosilikátového skla, což je vlastně částečně rozbitelný, ale převážně nerozbitelný sklo a jednou z těch výroben právě byla Rusko. A to zásobilo určitý trh a teď další fabrika je vlastně ještě v Portugalsku. A vlastně s tím pádem se i soustředí ta výroba, vlastně se přesunula, tady se to zavřelo, tady se otevřela vlastně ještě větší kapacita, protože se pořád stále hlídá nějaká výroba sama o sobě. Jestli můžu do tohle vstoupit, já jsem měla spíš na mysli ten estetický výjem těch uživatelů, vy asi mluvíte o výrobě. Ale tak oboje zajímavý samozřejmě. Ten sled vychází zároveň ze sledování právě toho trhu, od kde to chceme prodávat. Čiž vycházíme ze situace, kterou tam vlastně mapujeme, ať už je to třeba obrovským přínosem nebo zvláštním trhem pro nás je právě ta zmíněná Asie. Takže nabíráme designéry z Asie a ty se dostanou právě do toho švédského Almutu, kde se vlastně ten výrobek vytváří. A ty tam přináší to konceptní myšlení, co ta kultura chce. Právě, to je přesně ono, já jsem se jenom chtěla dopracovat k téhle odpovědi, děkuju, jestli Švéd je schopen navrhnout výrobek, který potom je pro Asii a podobně. Určitě ne, dříve to tak bylo právě, že jsme si mysleli, že to všeobecně je zvládnutelný, ale právě ta diverzita a celý tý společnosti toto vyžaduje. Jsme přemýšleli nad touto planetou, tak tady najdete napříč světem příběhy lidí, kteří přemýšlí nad tím, co všechno dělají. Takže kdybyste se chtěli inspirovat, je to výborná knížka, která je kompletně z recyklovaného materiálu, že a podobně. Je tady k dispozici. Za mě vše, jestli případně řekněte dotazy. Nebo jestli... Tak my jako interiérový designéři momentálně pracujeme ve SketchUpu, ale je vyvinut speciální program pro IKEA na návrh interiérového designu a jmenuje se Revit, na který teď přecházíme. A ten program umožňuje to, že nám tam propisuje líp ty naše produkty a zároveň nám dělá nákupní seznamy nebo nám počítá cenu toho konkrétního pokoje, takže je to takové ulehčení té práce, ale samozřejmě přechod ze SketchUpu na jiný program, tak to vyžaduje taky nějaký čas se to naučit, protože ta práce v tom je trošku obtížnější, nebo z mého pohledu momentálně obtížnější, protože se ho učíme. Pardon, já to jenom propojím, zároveň tenhle ten výstup z toho Revitu nám slouží do celé portfolio banky, ať už je to od celotného vyfocení do 3D návrhu a podobně, tak se s tím následně s tím výrobkem v určitém formátu setkáte na webových stránkách, v aplikacích a do budoucna i ve 3D modelech, jakoby skrze telefony. Takže to je vlastně za všem hledejte všechno je to krásně propojené, je to takový živý organismus a tím se vlastně vytváří do budoucna nějaká virtuální realita ve vašem telefonu a podobně. Oh,
já jsem se chtěla zeptat, jestli ty hlavní designéry, které máte ve Švédsku, oslovujete vy, jako IKEA, anebo jestli se ozývají nějak oni vám. Z dostupných informací víme, že se přihlašují, existují ale sympózia, soutěže, ze kterých se IKEA sama o sobě vybere ty nejvhodnější pro to její budoucí strategické chování. Já se jenom zeptám na míru atraktivity tohoto povídání naší kolegyně, jestli dokážete od nízkého ukázat až po vysoký, aby vás trošku vyhypovalo, abyste se vás tady navnadili případně dalším workshopem, jestli dokážete ukázat hladě na nízko všichni, nebo průměr vysoko, úplně očekávání nad. Nic nevidím zatím, takže to asi hodně nízký. Vysoko, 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 super. Jenom taková interakce s vámi. Super. Děkujeme. Já taky děkuju za pozornost. My hrozně moc děkujeme IKEA, abych to říkal správně, za krásnou přednášku, za strašně moc zajímavých informací. A já doufám, že se ještě budeme potkávat nadále, buď teda na půdě školy, nebo i jinde. A pro studenty, pro případné zájemce designu v IKEA, tak klidně nevím, jestli tady ještě nějakým způsobem chvíli budete na případný další dotazy osobní, takže když tak tady ještě máte k dispozici přednášející. Tak, my teďka za chviličku nás čeká za 4 hodinky